Já jsem zkoušel to Unreal Engine. Znáš to? Just to the last.
Dobrý, dobrý. My jsme kapela Breaking the Cycle, děkujeme každému z vás za to, že tady stojíte a podporujete to tady. Je tady aspoň někdo, kdo je trochu žralý? A je tady někdo, kdo je na sračky úplně? To jsem rád. Protože to je správně. A pro zvukaře, prosím tě, zeslat tu mou kytaru tady v tom odposlechu, ho to tam zabijí hodně. Tak jo, jedeme dál, další song se jmenuje Blood Anger. Jestli někdo ví, co je to Circle Pit, tak tady můžete jeden teďka udělat. Yeah.